Koenzym Q10 neboli COQ10 je vitamínu podobná substance, která se přirozeně vyskytuje v každé buňce lidského těla. Je nezbytný pro výrobu adenosin trifosfátu neboli ATP, což je molekula, která skladuje a přenáší energii v buňkách. Navíc jako silný antioxidant chrání buňky před oxidačním poškozením, snižuje hladinu cholesterolu v krvi, podporuje zdraví srdce a celého oběhového systému. Na trhu můžete najít koenzym ve dvou formách. Ubiquinon je oxidovaná forma COQ10, která je tradičně dostupná na trhu jako doplněk stravy. Oproti tomu redukovaná forma ubiquinol je aktivní forma, která je připravená k okamžitému využití v těle. Jde o formu, kterou tělo dobře zná, nevyžaduje tedy přeměnu a je efektivnější formou pro starší osoby. Kromě toho je koenzym Q10 zvlášť prospěšný, pokud již užíváte statiny neboli léky na cholesterol. Během užívání statinů může v těle docházet ke snížení koenzymu Q10 a tím i řadě vedlejších příznaků, jako jsou bolesti svalů, únava nebo slabost. Ubiquinol začíná klesat s věkem, obvykle po dosažení 30 let. Tento pokles se může zrychlit po 40 a ještě více po 50. Důvodem je, že s věkem se zhoršuje efektivita enzymů potřebných pro tuto přeměnu. To vede k nižším hladinám ubiquinolu v těle, což může mít vliv na výrobu energie, ochranu před oxidativním stresem a celkové zdraví, zejména v oblastech s vysokou energetickou potřebou, jako jsou srdce, svaly a nervový systém. Japonská společnost Kaneka je předním výrobcem ubiquinolu na světě a zároveň první společností, která přišla s bioidentickou formou ubiquinolu vhodnou pro doplňky stravy. Vyrábí se pomocí fermentace, která zahrnuje specifické kmeny kvasinek či bakterií schopné produkce COQ10. Kaneka ubiquinol je vyroben pomocí patentovaného procesu, který zajišťuje vysokou čistotu, biologickou dostupnost a lepší využití v těle. Proto dalece přesahuje ostatní formy dostupné na trhu.